Tak a prídeš potom za mnou? Jo. Prosím tě, teď, tak ona jde po tebe a ty nič? Tak mě ty mozoly zase až tak neberou. To je krásná hrobárka. Dano, já tě musím něco říct. Ta Japonka v tom klubu. A co řešíš Japonku? Bylo jí 55, tak jako od pohledu. No a? Jsem nejstarší, no. Tak... A kdo nejstarší? Mně se líbíš třeba ty. Co robíš? Jsi úplně uchyl? Rozumíš, že jsem tvoje nevlastná matka? Istenem, én azt akartam mondani, hogy že szutyás jöttek te. Te marha allat. Ja, to ty si sa preto tak snažil, aby nepáčil si sami. Ty si odporný. Mit csinálok én itt? Anyuka azt mondta, hogy menjél vécére, és vigyél Marlborod, és csömbölj. Hogy odporný? Každý má rád něco jiného. Já prostě potřebuju cítit určitou mateřskost v ženě, no. Jsi úplně hovedo. A mně se líbíš. A to se ti líbí a Julia? Julie je moje teta. To by bylo divný. Ale ty vlastně nejseš moje příbuzná. No to je nechutné. Já vím, že tě nemůžu mít, ale... Mohli bychom si aspoň psát. Přes Viber.